Panečku, to je pěkný koník. Ty seš Kristián z Písku? To jsem? Co potřebuješ? Posílá mě Kunzlin Ruthard ohledně Via Argentum. Rozumím, ale obávám se, že nemám moc dobré zprávy. V té naší záležitosti jsem zatím moc nepokročil. Prostě nemám moc čas pátrat. Pořád tady po mně někdo něco chce a pořád mám někoho za zadkem. Proto jsem tady. Pomůžu ti s pátráním. Výborně. To by mi vytrhlo trn z paty. Jak se jmenuješ? Jindra. Dobře. Poslouchej, Jindro. Nikdo nesmí vědět, že do toho strkám nos. Je to pěkně nebezpečná hra. Ale to ti snad nemusím zdůrazňovat. Pan Ruthard mi něco podobného naznačil. Výborně. Výborně. Nejsi náhodou původem z nějaký havířský, hornický nebo hutnický rodiny? Ne, můj otec byl kovář. To je hezký řemeslo. O čem je práce havíře? To je dobrá otázka, synku. Hlavně o fedrování. To ti klépne každý perkman. Důležitější než šofr je pořádnej rest. Bez restu seš slabej jak moucha. Jak se těží ruda? Buď jsme na festperku a pak nejde fedrovat nikomu, nebo rubem něco měkčího a pak to jde samo. Ve vantu na couku není tolik stříbra a štreky se musí fest šmelcovat. Jak teda odpočíváte? To je různý. Někdo chrápe, někdo lemtá, někdo chodí za babama. Já hraju kostky. Kolik si takhle vyděláte? To mi ani nemluv. Geld stojí za velišprdel a je to jen horší. Půl groše za koš je nic. Kolik košů jste vytěžili, řekněme, na svatou Petronilu? To ti řeknu přesně. Na šiště byli všichni perkmani a šlo nám to pěkně od ruky. Zvládli jsme vyfedrovat rovných 34 košů bez cuštontu. To už dlouho nepamatuju. To mi asi stačí. Jak přesně se těží ruda? Do prdele, co jsi nikdy neviděl perkmana, synku? Vezmeš hen fajsl a rubeš do perku na couku tak dlouho, až spadne. A když to šmelcuješ kolik let a neumřeš na smrady, tak tě jebne vyčerpáním, bo se na tebe složí strop tej štreky, co fedruješ. Jak se ruda vynáší ven? Stejně jak se rube. Potně a v koších. Navíc skurveně často u toho lezeš po 4. Když pak s košem vyšorfuješ na drn, dostaneš čárku a zas můžeš zpátky dolů. Zajímalo by mě, kolik toho tak denně vytěžíte? Záleží, kolik z toho, kterýho perku na zlomu vyhašpluješ ventu. A to je různý. Tak třeba kolik jste vytěžili tuhle na svatou Petronilu? No heleď se, synku. Heleď se. Seš nějakej moc zvědavej, ne? Na co to potřebuješ studovat? Takový počty nikomu nic neřeknou. Nechci to zadarmo, jestli mi rozumíš. Jak ti zní takový cinkání, grošíku? No, to zní dobře. Tak poslouchej, klepnu ti to. Na svatou Petronilu to byl moc dobrý šorf. Naši synci vyrubali celých 630 košů. Díky. A my děkujem. A už nás nech rubat, synku. Ať se pochlapíme i dneska. Byl Zoford Hin. To je smutný. Tvýho kamaráda je mi líto. Nebyl to jenom kamarád. Byl moje krev. Co sestra umřela, vychovával se moje jako vlastního. Pořád mě umlouval, abych ho vzal na šichtu. Že už je fest silnej. A já nakonec řekl jo. A teď nemůžu si to odpustit. Vždyť to nebyla tvoje vina. Nehody se stávají. Je to boží vůle. Asi máš pravdu. Pomodlíš se mnou ještě naposled za spásu jeho duše? Jo, pomodlím se s tebou. To budeš hodnej. Opakuj po mně. Všemohoucí a dobrotivý Pane Bože, od tebe zlato, stříbro, mosas, měď, cín.
Na slovíčko, předáku. Kdo seš a co chceš? Jsem Jindřich. Ale to není důležitý. Posílá mě pan Kristián. Potřebuju s tebou probrat jednu choulostivou věc. Neříkej mi, že někdo z Perkmanů zas posral kadiboudu ve dvorci. Obávám se, že je to trochu horší. V důlní knize jsme přišli na nějaký nesrovnalosti. Tak to ať si řeší pan Kristián. Jsou to jeho knihy a jeho zodpovědnost. Ale koše s rudou přece počítáš ty? A co má bejt? Dozvěděl jsem se, že havíři v dole na svatou Petronilu natěžili rovných 100 košů. Přitom v důlní knize je 90. Ty věříš Perkmanům, že umějí... S tímto glejtem se budeš moct po hutích volně pohybovat. Stráž pozná mou pečeť na první pohled, ale nepřeju si, abys rušil hutníky při práci zbytečným vyptáváním. Jestli chceš něco vědět, ptej se mě. Můžeš mi popsat, co se děje v hutích s vytěženou rudou? Přivezenou rudu zvážíme a prejtujeme, aby se mohla rozstřídit na pražení. Pražením se z rudy oddělí hlavně sýr. Proto to v prejtovně smrdí jako v pekle. Pak se praženina začne šmelcovat v pecích a staveniny se oddělí z truska. Šmelcování opakujeme, dokud nezůstane čistý kov. Ten se slije do prutů a ty pak můžou na trh. Ale nejdřív musíme odvést Urburu panu králi. Kolik tady denně zpracujete košů rudy? Na koše už tady nepočítáme. Pracuje pro mě víc rudokupců, kteří nakupují rudu z více dolů. Jakmile ji sem dovezou, už ji nepočítáme na koše, ale vážíme na centy. Dohromady tady zpracujeme velké množství. Denně až několik tisíc centů. Kolik je z toho množství stříbra? Záleží samozřejmě na kvalitě rudy, kterou ten, který den zpracujeme. Posílá mě pan Kristián. Šafář mincovny. A proč tě posílá? Jenom kvůli povídačce? Že se tady z hutí ztrácí nějaký stříbro? Stříbro se musí ztrácet odsud. Pátrám po něm už od dolů. Od dolů. Takže pan Kristián má vážně nějaký podezření, že jo? Proč bych si s tebou měl o takové věci povídat? Jak můžu vědět, že to není past? Podívej, já se v těžbě stříbra vyznám. Vedu tady odborný vyšetřování. Padni komu padni. Jestli někdo obchází celý ten proces výroby, aby se obohatil, ubližuje nejen králi, ale hlavně vám, fachmanům, perkmanům i hutníkům. A to mě sere, protože jsem vlastně jeden z vás. Jo, to bys asi mohl bejt. Tak heleď. Jde o Vokřáka. Je to vrchní tavič. Dělal s náma dlouhý léta. No, a z ničeho nic si koupil stáje tady v gruntě. Celý stáje. Kde na to asi tak vzal? Je to hodně podezřelý. Ty jsi vokřák? Nejsem. Nekecej. Vím, že jsou tyhle stáje tvoje. Ty budeš ten šmírák, co tady do všeho strká nos. No dovol. No. Nemysli si, že nevíme, že nám tu slídíš. Sledujem tě od první chvíle, co zvlez do grunty. Pan Bureš mě před tebou naštěstí včas varoval. Tvoje pátrání skončilo. Tady a teď. Neměl si sem strkat rypák, kamaráde. Grunta je naše. Oddělejte ho. Počkat. Žádám čestný souboj. Mám na něj právo. Jsem rytíř, ne žádnej sprostej lapka. Jestli je to tvý poslední přání, zmizte. Chce souboj. Má ho mít. Sejmu tě! Rozjebu tě na kaš!
A teď? S pravdou ven. Ty máš na svědomí krádež královského stříbra? Já ne. To Bureš. Kdybych s ním nespolupracoval, přijdu o práci. Nebo o život. Je to pravda. Jakože se Vokřák jmenuju. Přísahám na všechno, co je mi svatý. Tak to vem od začátku. Jako vrchní tavič. Každý den probuju kvalitu stříbra, který se vyšmelcovalo. Mám k němu neomezený přístup. A Bureš za mnou jednou přišel, že by pro mě měl nabídku. Že prej, když kejvnu, tak ze mě udělá boháče. Dal mi k ruce svýho člověka. Bral jsem z králova stříbra část prutů a dával je k Burešovu auspejtu. Knihy byly sfalšovaný, takže nikdo nic nezjistil. Všechno šlo dobře a Bureš byl spokojený. Po pár týdnech mě poslal do dolů. Měl jsem se domluvit s novým předákem, Máslem, a vyplatit ho. Nakonec jsem ho ke spolupráci donutil stejně jako Bureš mě. Výhruškama. Proč si Bureš nebral to stříbro sám? Proč potřeboval tebe? Na odvoz králova stříbra dohlíží mincmistrovi lidi. A střídají se. Bureš to měl všechno vymyšlený. A to se nestydíš okrádat krále? A jakýho krále jsem vlastně okrad? Václava nebo Zikmunda? Mně to bylo jedno. Vydělal jsem si hezký geld a tím to pro mě haslo. Tak dál. Kam mizí to nepřiznaný stříbro? U starý Kutny jsou vytěžený štoly, kam nikdo nepáchne. A v jedný z nich má Bureš tajnou mincovnu. Razej tam falešný mince. Řekl bych, že jo. Ale co tam opravdu dělají, to nevím. Já tam nikdy nebyl. O té mincovně mi Bureš pověděl až nedávno. Chtěl mě tam z nějakého důvodu poslat, tak mi nakreslil mapu. Dej mi tu mapu. Půjdeš po cestě na starou Kutnu, až dojdeš na místo, kde jsou opuštěný starý štoly. Tam je někde vstup do té mincovny. A prosím tě, můžu se tě na něco zeptat? Proč to vlastně děláš? Jsem přesvědčený, že je do celé věci nějak zapletený mincmistr Vavák. Hledám proto důkazy. A v tom ti nepomůžu. O Vavákovi jsem od Bureše nic neslyšel. Teď, když máš tu mapu a když jsem ti všecko řekl, nechal bys mě jít? Prosím. Já vím, že jsem tě... Však víš, ale jenom Měl jsem prostě strach. Prosím, nech mě jít, prosím. Nechám stáje stájem a hlavně mě pusť. Peníze určitě máš. Tak zaplať a budeš volnej. Tady, všechno ber. Děkuju. Půjdu do Kutny hory a tam už se nějak protluču. A jestli se ještě potkáme, tak se ti odvděčím. Přísahám. Seš dobrý, milosrdný člověk. Pán Bůh s tebou.